couple of yucking up a team. In my face, tell me you listen. Cause even in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Like, Kde songy jsem ještě nepostavil? Shit, here we go again. Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videjka. Nacházíme se tady na Márový zahradě s Márou po dlouhé době. Zdravím, zdravím. Čuskajem, rád tě vidím. Čau, čau. Yes, lidičky, dneska dáme trénink freestylu. Zase mám teďka před závodama, takže ukážeme se nějaký dlouhý komba. Spovídáme tady i Máru, protože Mára ještě furt zaněný, každopádně už to léčí a je to pomaličku dobrý, takže dá se nějaký freestyle. Povím vám, co se teďka udalo v poslední době, jak MČRko, tak bych si chtěl s vámi povídat i o Sfubu, protože teďka byl Sfub, což jsou jedny z největších závodů, co jsou vůbec v klasice jsou. Takže vám to popovídáme. Tu vám ukážu nějaký pěkný kombička a uvidíme, jaký to bude. Takže už jsme se dali rozsvičku, teď se budeme rozlítat, počkáme, jestli to nebude chcát, trošku poprchá zatím. Každopádně mělo by to přejít a mělo by to být dobrý, takže držte palce a jdeme na to. Let's go. Tak jo, už jdem lítat, přestává pršet a potom to povím víc. Dobrý. Oh, yeah? Rozvěčku mám za sebou, je to celkem obstojný, ta hrazda, jak jsem na tu dubl snad dlouho nebyl, tak to celkem dobrý. Já jsem double ganger přijel svíce, což jsem absolutně nečekal, takže jsem zase mega happy. Teďka bych chtěl lidi říct ještě něco malo o MČRku, protože byla to fakt obrovská událost, za mě to bylo hrozně jakože obrovský a mega jsem si to užil. Ten den strašně rychle utekl, každopádně chtěl jsem vám poděkovat za strašně krásný ohlasy, jak k videu nebo na Instagram, jak jste mi už psali. Vám děkuju moc a že jste fandili. Za mě bylo fakt super, že nás tam bylo o dost víc než minulý rok a za mě tímhle s tím tempem, když každý rok tam bude víc a víc lidí, tak za pár let to bude jedna úplně obrovská akce, na to se budeme všichni určitě moc dobře těšit. A jak jsem vám říkal, tak mistrovství světa se vlastně tento rok zrušilo, tím pádem se posouvá až na březen v roce 2025 a bez toho konat teda v Praze, což tímhle s tím bych vás tam chtěl všechny pozvat, protože za mě to bude nehorázná akce. Myslím si, že je to možná i lepší, protože mám ještě víc času na trénink, tím pádem se zlepším ještě o hodně. Za mě, protože ten rok je fakt, nebo skoro rok je pro mě hrozně dlouhá doba, ten, který jsem půjdu zlepšit a za mě fakt ukážu za mě tyho dobrý věci. Mám něco málo v plánu, takže uvidíme, jak to během roku půjde s tréninkama. Můžete se těšit na spoustu, fakt tisíce videí z přípravy, protože bude to fakt hodně. Mega se to těším a kdo ví, třeba to možná vyhraju, uvidíme, jaký to bude. Takže teďka si dám nějaký komba na závody, který se konají v Čadci, takže aspoň víte, na jaký video se můžete těšit příště. Takže budeme to ještě pořádně rozlítat tady s Márou. Mára zkusí nějaký triky, který uměl předtím, protože jsem potřeboval vrátit po tom zranění. Takže uvidíme, jak to půjde. Držte palce a potom toho se povím víc. Wait up.
stop till the end, no. Just smile, I want you to prosper and come proper, even if that means I ain't by your side. I do anything in my power to see you just smile. I want you to prosper and come proper, even if that means I ain't by your side. Devil on my shoulder telling me I'll die soon. I don't really want that to impact you, but I don't know, maybe I'm just paranoid. I just want the best for you. I just want what's left of you. Oh, you tell me that you're sad inside. I'm sad that I can't satisfy. Yeah, I pray that I get it right this time. Maybe we'll be alright. Oh, you tell me that you're sad inside. I'm sad that I can't satisfy. Yeah, I pray that I get it right this time. Maybe we'll be alright. Where to see you just smile. Or even if that means I ain't by your side. Where to see you just smile. Or even if that means I ain't by your side. I do anything in my power to see you just smile. I want you to prosper and come proper, even if that means I ain't by your side. I do anything in my power to see you just smile. I want you to prosper and come proper, even if that means I ain't by your side. Ty songy jsem ještě nepostavil. Tak Joši, jak jste viděli, komba celkem šlapou. Dal jsem jak frisbíčko, 4-3-6, tak se povedlo i planče, hefesto, všechno. Dneska to nahoru celkem lítá na to, že mám poslední vlastně trénink před závodama, asi nějaký už pátý vlastně den v řadě. Tak jsem s tím celkem spokojený, už je trošku pálí mozoly, takže už dáme něco malinkýho, pak se ještě dojdu nějakýma frontama. Každopádně, teďka jsem se chtěl s vámi pobavit o SFUBu číslo 6, který také byl vlastně v den MCRK, což vlastně byl před nějakým týdnem zpátky. Nevím, jestli se lidi dívali, nebo nevím vůbec, jestli víte, o čem tyhle závody jsou, tak zkusím vám to nějak vysvětlit. Přirovnal bych to vlastně k obyčejným sportům, když vezmu například třeba atletiku, tak určitě všichni znáte, když máte nějaký mistrovství světa, třeba v atletice, a potom máte olympiádu. Tak tohle je tak vlastně takový rozdíl u nás v Kalisternice, že máme jak mistrovství světa, každopádně SFUB, tak to je taková vlastně olympiáda, kde se vlastně sjedou úplně všichni, kde jezdí vlastně i různí kluci a holky z Ameriky, Asie, Austrálie, fakt celého světa, a dějí se vždycky battle proti sobě, kteří se nahodně vlastně vylosujou. A je to vlastně úplně největší titul, co se vlastně vůbec dá vyhrát. A jak říkám, byl to teďka minulý týden, vyhrál to teda Tony Gates za kluky a v hokách to vyhrála Jasmína. Tak vám tady prosím do boku jenom nějaký krátký videjka, abyste viděli. Bylo to fakt extrémně obrovský, konal se to v Madridu už nějaký třetí rok po sobě, myslím, a bylo to fakt epický. A taky jeden z mých snů tam je podívat, jak už jako divák nebo už jako soutěžící. Uvidíme příští rok, třeba mi tam kluci pozvou, byl bych mega nadšenej, protože za mě to je fakt jako, že úplně největší událost, co se vlastně může stát. A jak říkám, vždycky budou nějaký 24 lidí, už se betli proti sobě, jsou 3 až 4 kola, potom vlastně do finále. A v porotě tam byl tentokrát Christoph a taky se samý známý jména, byl tam dokonce i Viktor Kamenov jako hosti, tam byl dokonce i Chris Heria, který jste viděli se mnou na FIBu, takže je to fakt obří událost, jenom bych se chtěl strašně podívat, takže uvidíme, jak to bude příští rok. Tak jo, a teď si hodíme ještě nějaký poslední kombíčka, nějakých posledních 5 lehkých a potom to ještě dojdu nějakýma frontleverma, nějakýma touchema, pull-upama a holdama, a to bude pro dnešek všechno. Takže pojďte se na to se mnou podívat. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. I can feel the paradise before my world implodes.
Jak lidi slyšíte, začíná hřmít, takže máme poslední asi 15 minut. Každopádně to vyšlo úplně krásně. Dali jsme ještě nakonec nějaký půl věci, dali jsme ještě nějaký statický sety na hrazdě a tím si jsme vlastně skončili ten náš trénink. Sám to bylo fakt super, má ropět ještě za mnou. Jak se říká makalo po dlouhé době? Kámo, hej, bylo to fajn, rameno jsem trošku cítil, strohl se potom mozol u trošku náročnějšího triku, ale dalo se to. Jo, každopádně myslím si, že Mára se zase zpátky vrátí, nebo doufejme. Své napište lidi do komentářů, co si myslíte, jak se Mára vyvede a jestli se k nám vrátí nebo ne. Takže nahoďte komentář, like, zvonka, odběr, už to znáte, yes, a vidíme se příště. Klasika. Čus, čus lidi. Tarec.